Parkovací oprávnění v místě trvalého bydliště, parkomaty nebo třeba virtuální parkovací hodiny. Tak vypadají způsoby, prostřednictvím kterých lidé v Praze platí za parkování. Celkové výnosy z parkování v celé Praze jsou 520 milionů korun, což je asi o 83 milionů korun více než v předchozím roce a městské části získají celkem 156 milionů korun. Nejvíce peněz jednotlivé radnice získaly z parkovacích automatů a také z prodeje parkovacích oprávnění. Nejmenší částka byla vybrána v Praze 8, kde se jedná o 44 milionů korun a největší byla naopak v Praze 1, kde jde o 150 milionů korun. Druhou nejvyšší částku, a to asi 102,5 milionů korun, pak vybrala Praha 2. Modré zóny jsou rozmístěny na většině území metropole a parkovat na nich může skoro každý, i když není rezident. Zdarma je na nich možné zastavit pouze mimo dobu určenou pro placené stání. Nyní ale město chystá inovaci. Projednávám s kolegy na odboru to, že bychom chtěli nabídnout rezidentům balíček, teď se bavím, jestli to bude 50 nebo třeba 100 hodin zdarma, proto, aby právě třeba ještě mezi živnostníci, nebo když mají nějakou mimořádnost, aby mohli vlastně oni jako rezidenti mít v té aplikaci možnost vyčerpat tyto hodiny a pak si případně dokoupit. Je to opravdu proto, aby ta prostupnost se ještě zvýšila v těch zónách. Některé městské části se na zavedení placeného parkování teprve chystají. Řidiči si tak už letos budou muset připlatit například v Praze 9, konkrétně ve Vysočanech a Libni. Natálie Forsterová, Televize Praha.